Babička a sestra se asi skvěle baví. Je čas zjistit, co naše hrdinky čeká. Burger? Tyjo, ty pěkná sváča. Tak jo, všichni jsou připraveni na novou výzvu? Jdeme na to. Babička začíná s houskou. Jo, opečená houska chutná mnohem líp. Teď si vezmu mleté maso. Babička dělá kuličku z mletého masa, dává ji na pánev. Takhle ji přimáčkne. A kotleta je hotová. Teď ještě plátek ohodného síru. No jistě, co by to bylo za hamburger bez rajčátka. A cibule, houska navrch. Páni, babička to zvládá tak rychle. Výborně, babi. Teď se podíváme na sestru. Vypadá to, že ji většina houska stačit nebude. Což je kobliha? To je dobrota. Sestra rozkroje koblihu na dvě poloviny. A teď čokoláda. To je sladoučké. A sestra má ještě něco. A to je kyselý gel. Je tak dobrý, ale tak kyselý. Je tam na trochu marshmallows. Pár kyselých hadů a jahodového syrupu. Proč ne? Teď svůj zázračný hamburger zakryje druhou půlku koblíšku a je to. To je krása. Vidíte, babičce se práce i vnučky taky líbí. Ale venzře se jen tak nezavděčíš. Začínáme koblka s houskami. Jasně, že s černými. Usmaží maso. Páni, co to venzře dělá s tím sírem? Tyjo, teďka vypadá fakt skvěle. Kousek okurky. Wow, jako by to nahabáš na pusu a jazyk. Ale něco tomu chybí. Ještě, že mám venzře vždycky po boku ruku, která jí pomůže s každým problémem. Želé oči. Jo, to je asi přesně to, co venzře chybělo. Hej, opatrně, babi. Ta ruka je docela neškodná. Tak, teďka na hamburger dává oči. Páni, podívejte se na tu příšerku. Je tak děsivá. Ale stejně je tak němozní. Ale který hambáč bude nejlepší? To se právě dozvíme. O, já mám takový hlad. Ten burger vypadá tak neobvykle. Zkusím ho. To je mňamka. Tak, co tam máme dál? Vypadá to obyčejně. Fuj, to je cibule. To je nechutný. Takový burger jsem nechtěla. A co pak tady máme? Tyjo, to jsou moje oblíbené sladkosti. Zajídat kyselé hady koblihou? To je mé nejoblíbenější. No, je čas vybrat vítěze. A je to tenhle hamburger. Jo, to je náš vítěz. Páni, gratulujeme Wednesday. Zdá se mi to, nebo to byl úsměv? Wednesday se usmívá. Wow. Vypadá to, že někdo v rozpacích. Zdá se, že sestra a ruka našla společnou řeč. Ale je na čase, aby se ruka vrátila domů. A také nejvyšší čas, aby se naše hrdinky dal do vaření. Horká čokoláda. Kdo by neměl rád ten lahodný nápoj? Doufám, že jsou všichni ready. Jdeme na to. Nejdřív zase kuchtí babička. Nalévá mléko do hrnce. Teď kakao. Nezapomeň míchat. Jo, ta bulka čokolády dodá chuti ještě větší bohatost. To je pěkný. Babička dala horkou čokoládu svého oblíbeného hrnečku. Dobrá práce, babi. Taková horká čokoláda zapřeje každého. Teď se koukneme na sestru. Hej, pozor! Mohla bys sníst všechnu čokoládu. Jo, babička má pravdu. Musíš tam dát jen trochu cukru. Tyjo, co to má za lubem? Jen se podívejte na toho žroutíka. Babička tolik cukru neschvaluje. Dobrá, je na čase to zalít mlékem. Opatrně! Ups, jo, segra měla být opatrnější. To je plítání ingrediencemi. Teď trochu barviva. Podívejte se na tu krásu. Ta čokoška je tak hezky růžovoučká. A teď trochu sladkého posypu. To je podání. Sestra se opravdu snažila. Ale to není všechno. Poslední tečkou bude šlehačka. A pár marshmallows. Ty jo, ale to ještě není všechno. Je, to je dost malá duha a jednorožec. Zajímá mě, jsou jedlí? No, ale každopádně to vypadá parádně. A je to tak roztomilý. Awesome.
Tak co Venzi, teďka je sede na tobě. Jo, ruko, bez své pomoci se neobejdeme. To je strašidelný hrnek. Babi, šetř si nervy. Venzi nalává čokoládu do hrnku. A teď šlehačka. Jahodový sirup. Skvělý. A bonbony Haribo. Wow, to jsou netopíři. Podívejte se na to originální podání. Horké čokolády jsou hotové. Tyjo, z čeho začít? To je krásný. A tak dobrý. To je vynikající. A tady je horká čokoláda od babičky. Je skvělá. Páni, co to? Vypadá to divně. Ale zkusím to. Není to špatný. A vítězem se stává... Ano, sestra, tohle kolo vyhráváš ty. Zdá se, že hrdinky jsou připraveny na další kolo. Co je čeká tentokrát? Tyjo, to jsou hranolky. Existuje mnoho způsobů, jak je udělat a naservírovat. Teď zjistíme, který způsob si vyberou naše hrdinky. Okay. Jistě se nejprve musí loupat brambory. Sestra zvolila docela originální způsob loupání brambor. Babička z toho nemá moc radost. Ale jak by se mohla zlobit na svou milovanou vnučku? Ty můj miláčku! Teď z té vrtačky musíte brambory nějak dostat. Babička jí pomůže. A je to! Sestra krájí brambory speciálním nožem. Podívejte se na ten krásný tvar. Je na čase přidat trochu barvy. Wow, to jsou ale pěkné barvičky. Trocha oleje a můžeme poslat naše krásné hranolky na pánev. Skvělý. S horkým olejem ale musíte být vždycky moc opatrní. Hej, opatrně. Tak, teď je krásně vyloží na talíř a je to. To se ti fakt povedlo, ségra. Babička dává přednost klasické verzi. Někdy je klasická verze nejlepší, že jo? Ach ano, hranolky a kečup. Ta známá chuť z dětství. Co je mohlo být lepšího? Dobrá práce, babi. A je to. Jsem fakt dobrá. A čím nás překvapí Wednesday? Ono už má hranolky usmažené. Vypadá to, že nás čeká velmi neobvyklé podání. Tyjo, co to je? Ale ne, vypadá to, že se Wednesday popletla stranu. Babi radši sekry oči. Tohle není pro slabé povahy. Kde jsme to skončili? Ach ano, hranolky. Wednesday barví hranolky na černo. Wow, to je nádhera. Zbývá přidat kečup a hranolky jsou hotové. Sestra je z toho úplně nadšená. No uvidíme, jak to ocení Margo. Co pak to tu máme? Páni, nejsou ty hranolky trochu spálené? Ne, chutné mi. A s kečupem jsou skvělý. Mňam. Myslím, že si už jde posledního kousku. Byly výborné. A teď další soutěžící. To není špatný. Dobrý. Ale takhle to bude ještě lepší. Bohem, hranolky! Mňam, mňam, mňam! To bylo skvělý. Vypadá to, že jsem se trochu přejedla. Ale že to jsou poslední. To jsou ale krásné hranolky. Jo, jsou vynikající. Poslední jsou sto. Ups! Nebojte, jsem v pohodě. Tak jo, kamarádi, se připraveni na další kolo? Tak se na to podíváme. Lívanečky, to je paráda. Doufám, že naše hrdinky vědí, jak se tahle báječná mňamka dělá. Tak co, jdeme na to? Babička vždycky kuchtí jako první. Opatrně lije těsto na páne. Vidíte tu kůrku? Můžeš to obrátit. Tohle lívaneček je dokonalý. To jsou ty roky zkušeností. Wednesday, co je to s tebou?
Vypadá to, že bude potřeba pomoc ruky. Nech mě hádat, černý barvivo, že jo? No jasně. Jak bychom se bez něj obešli? Vždyť je to venzdy. Hezky to promíchej. Ty jo, vypadá to, že se nechal trochu unést. Dobrá, zpátky k lívancům. Páni, to je nádhera. Jo, černé jídlo je právě vždycky tak elegantně. A jaká je tvoje oblíbená barva? Napiš nám to do komentů a možná v příštím videu uvidíš jídlo té oblíbené barvy. Mezitím se zdá, že se strašně stane něco zajímavého. Wow, to už není lívanec, to je umělecké dílo. Ojoj, téhle barvy se vůbec nechce ven. No dělej. Oh, to byla rána rovnou do oka. Doufám, že se kde v pohodě. Jo je. Tady je hlavní se nezdávat, ať se děje cokoliv, že jo? Co pak to tu máme? Cio, to je jednorožec. Podívejte se na tu krásu. Ano, právě v takových chvílích je babička na svou vnučku tak pyšná. A co tam má babička? Vypadá to, že nás čeká starý dobrý recept. Lívanečky s máslem a javorovým syrupem. Při pohledu na ně se mi zbíhají sliny. Myslím, že lívance venzdy jsou taky hotové. Jo, vypadají neobvykle. Venzdy je dává na talíř. A já si, že na ně dá taky svůj oblíbený jahodový syrup. Wow, to jsou pavouci? Klid, babi, ty pavouci jsou z čokolády. Tak, Margo, nastal čas ty lívaničky ochutnat. Co to je? Vypadá to hrozivě. Dobrá, ochutnám to. To není špatný. Co to máme dál? Ten vypadá krásně. A je vynikající. A co je tohle? Jednorožec? Ten je tak roztomilý. A tak vynikající. A vyhrává moje ségra. Hurá! Ten jednorožec mi moc chutnal. Hurá! To je báječný den Wednesday. Ahoj všichni. Sebuji vám něco hodně zajímavého. A nejdřív si pozveme Emu a Mirandu. No, teďka už můžeme v klidu začít. Emo, pojď na to. Rozkaz proveden. Zvlášť, že už jsem si vybrala správné tlačítko. Úžasný. Za ním se skrývá něco opravdu pálivého. Ostrá čili paprička. Nejsem si jistý, jestli se ti bude líbit, ale už se nedá nic dělat. Sama si vybrala. Co to sakra je? Ach ne, to je čili paprička. Stop, to jsem nechtěla. Co mám teďka dělat? Já nevím, můžeš je ochutnat. Nejsem si jistá, jestli je to dobrý nápad. Ale jiné možnosti opravdu nemám. No, už cítím, jak se to otepluje. To je noční můra. Hořím. Ale každopádně se to zvládla. Výborně. Mirando, jak se vede tobě? Už jsem se také vybrala tlačítko. Tvé odhodlání mě těší. Myslím, že si zasloužíš ocenění. Co takhle čokoládu? Vypadá velmi lákavě. Nemůžu si pomoct. Tak si jí chci dát do pusy. Nezapomněl jsem náhodou na něco? No jo, není čas ztrácet čas. Ta čokoláda je tvoje. Musím se jí zdát. Au, moje hlava, co to je? Páni, čokoláda. To je milé, vybral jsem si správně. Moje intuice mě nesklamala. Nechápu, proč je takové horko. Páni, ten poměr je úplně mimo. Dokonce i ta čokoláda se začíná rozpouštět. Co se tu děje? Bylo by vhodný zapnout klimošku. Mirando, ještě tady něco zůstalo. To je taky tvoje. Co to sakra je? Vůbec to nevypadá jako čokoláda. Moje oči. Nic nevidím. Asi se jí to nelíbilo. To není to slovo. Ale já se to nemůžu. To všechno může Emma. Je v jednom ohni. Musíme něco dělat. Kde mám vzít vodu? A, vzpomínám si. Byl to jeden belík. Doufám, že to bude stačit na uhašení toho požáru. Voda, konečně. Hurá. To je tak příjemný. Teď se cítím mnohem líp. Naštěstí to dopadlo dobře. Je čas na druhé kolo. Mirando, začneme u tebe. Nevadí mi to. Hotovo.
Tvoje odvaha mě fakt raduje. Nevím, co s tímhle věci dělat, ale doufám, že na to přijdeš. Páni, je tolik, to je úžasný. Je tady ještě něco? Hoďte mi to, rychle chytám. Super. To je kufřík na kosmetiku. Miluji líčení. To jsou stíny a ty barvy. Neuvěřitelný. Je čas jít do ruky štětec a začít tvořit. Jsem si jistá, že se mi povede opravdu mé mistrovské dílo. Jen potřebuji trochu času, než to dodělám. No, nechám tě o samotě. A jdu k Emě. No, jak to jde? Všechno je skvělý. Už jsem se rozhodla. No super. Jsem rád, že můžeme pokračovat bez dlouhého čekání. Už k tobě letí moc dobré nanuky. Určitě se ti budou líbit. Proč je taková zima? Co to tam je? To je led? Páni, to jsou nanuky. To se mi líbí. Jsem tak ráda, že jich mám tolik. Klidně všechny sním. Ty jsou tak dobrý. Děkuju. Nemůžu se jich nebažit. Jsou návykový. Fuj, Emo. Měla bys jíst trochu jako člověk. Četru se slušným chováním, když jde o jídlo. O, úplně mě mrazí. Nemáte někdo nějakou deku? Hej, zapněte to pení, prosím. Asi kvůli tomu budu se zmáčknout nějaký tlačítko. Co to děláš, Emo? Tímhle tebe všechno rozbiješ. Miranda, pospej si, pomoz mi. Co se děje? Fen na vlasy? Můžu se na chvíli půjčit? Na co? Všechny otázky později. Právě teď potřebuji zařát Emu. O, můžu se znovu hýbat, to je skvělý. Moc vám děkuji. Až na to, že mi dostala nanuky. Ach ne, to je škoda. Ty jsi nenapravitelná, Emo. Stále myslíš na jídlo. Možná mi nakonec vrátíte můj fen? Vidím, že jste připravené na další kolo. Tak ho nebudeme odkládat. Mačkám tlačítko, jdem na to. Jak řekneš, Mirando? Nebudu se s tebou hádat. A než začneme, musíme si vzít tyhle helmy. Na, tu máš, bude se ti hodit. Dobrá, jak myslíte? No a skvělý, teď můžeme začít. Ty cihle jsou tak těžký, že se to zvednu. Au, to bolelo, co to bylo? Omlouvám se, omlouvám, mi spadla jedna cihla. A teďka můžeš chytat všechny ostatní. To bolí, nechte toho. Předočí, já mám hvězdičky, všechno se mi rozplývá. Cihly? Na co je bude tolik cihel? Když si vezmeš cement a zadnickou lžíci, můžeš něco postavit. O tom, co to bude, rozhodneš sama. Nebudu ti dál obtěžovat. Ale já jsem nikdy nic nestavila. Ani nevím, jak se to dělá. Nevypadá to moc hezky. I když mám šanci ukázat svou bohatou fantazii. Jdeme na to. Bude to určitě velkolepá stavba. Začnu tady. Skvělý, to je tak zábavný. Neviděla jsem, jak moc. Už mám celou stěnu. Nepochybovala jsem, že to zvládneš. Už musím jít. To už jsem opravdu na řadě? To bylo rychlý. Dobrá, zmáčknu tohle tlačítko. Výborně, Emo. Mám pro tebe taky něco zajímavého. Pojď blíž, pospěš se, vykládáme. Šup, šup. Co tam je? Nemám moc dobrý pocit. Zdá se, že mám pod tričkem celou tunu písku. Vykládka proběhla skvěle. Děkuji, s Bohem. Zbývá už dát mě nářadí a moje povinnost je splněna. Co s tím vším mám dělat? Hned to pochopíš. Na, tady máš tohle. To už jsou dětský nástroje. A, už to chápu. Můžu se hrát na pískovišti. Děkuju. Myslím, že to bude zábava. Vidím, že se do toho dostala. Ach ano, podívejte, jak mi to jde. Páni, to je celý hrad? To vypadá prostě úžasně. A co je tohle? Líbí se vám můj výtvor? Snažila jsem se. Chci si na to podívat zblízka. A je to, končím. Myslím, že na cihle není na místě. Opravím to.
co se to udělal? Spadne to! Omlouvám se, jsem chtěl pomoct. Moc děkuju. To je trapas. Ahoj všichni, konečně začínáme s výzvou. A já mám hnedka smůlu. Dostala jsem jenom jednu bální žvíkaček. A já jich mám mnohem víc. A já jich mám celou hromadu. Alexi, ty máš fakt smůlu. Ale se to můžeš jíst jako první. Aspoň něco. Miluji Huba Buba. Hlavně tyhle bubblegum. Hej, co to děláš? Awesome! Come on! Žvejky jsou tvoje a ten bordel je můj, nebo co? Tady máš. No jo, nenadávej. Radši se podívej, jako teďka nafouknu bublinu. Awesome! A vy jste věděli, že s ním můžete hrát? Ale na to musíte být skutečným mistrem. Wow, to je fakt skvělý. Alexi, vrej si skvěle. Ale teď je sada na mě, abych se vrhl na svý žvejky. Nejprve se ale zbavím těch obalů. Dokonce znám trik, který mi s ním pomůže. Tyjo, super. A teď je čas je sníst. Pusa vysavač aktivována. Páni. A teď se koukejte, co to je opravdu velká bublina. Nenechám jí nafouknout bublinu, která bude větší než ta moje. Co jsi to udělal? Hrůza. Nejen, že jsi mi praskl bublinu, ale že jsi jim přibral obočí. Já teďka budu žít. Přilepíš se je zpět. Dobrá, prostě jsem se jen trochu lekla. A je to. Milo, teď ty. Pochutnej si na svých žvejkách. Konečně. Abych se zbavila obalů, nechystala jsem si speciální stroj. Tyjo, to je velmi účinný způsob. A teď je můžu jíst jednu po druhé. Chcete vidět skutečně obrovskou bublinu? Tak jdeme na to. Milo, no tak, nech toho. Je až moc velká. Co teďka budeme dělat? Jak ji vrátit na zem? Bingo. Mám nápad. Měli bychom tu bublinu odpálit prakem. Alexi, dělej. Proč já? Protože nech má otí do vesmíru. Pospěš si. No, všechno musím dělat sama. Vy to dobrá práce, trefila ses. Už jsem si myslela, že se budu muset skamarádit s ptáky. Jsem opravdu ráda, že vás vidím. No, já mám jenom jedno granátové jabko. A já jich mám 5. Víc jich ani nebývá. Ale bývá, jen se podívej na moji hromadu. Ale moje jsou určitě lepší na chuť. Milo, začínej. Hurá, mám ráda granátové jablka. Podívejte se, jak lákavě vypadá ta dužina. Ale jí se není moc pohodlný. Ale na takové pidižvíky se vždycky nosím pinzetu. Je to dobrý, pohodlný a nemusí si špinit ruce. Bude lepší, když ty zrnička dá všechny na talíř. A pak je s ním všechny najednou. Jo, to bude mňamka. Je jich celá stovka. To je opravdu skvělý. To znamená, že budou chutnat 100x líp. I když jsem měla jenom jedno granátové jabko, jsem velmi spokojená. Alexi, teďka ty. Nejdřív se musím dostat k tomu nejlepšímu. Rozkroj granátový jabko bylo dost snadný. Ale roztrhnout ho. To je strašný. Alexi, teďka jako nějaký maniak. Být maniakem není nic moc. Ale jíst granátový jabko je prostě báječný. Alexi, ty jsi se zbláznil. Nic takového. Prostě ním lahodné granátové jabko. To je všechno. Vy to pusti do toho honem, ať nestrácíme čas. Jo, no je nejvyšší čas, abych sedla i svou hromádku. Milo, dej mi nůž. Tady. Jen jíst granátové jabko je nuda.
ale udělat si chladnou šťávičku? To bude mnohem veselější. Podívejte se, jak je moštěvněvač. Páni, to je velká mašinka. Velká mašinka a spousta granátových jablek se rovná spoustě lahodné granátové šťávě. Jen se na ní podívejte. Úplně prosím, abych ji vypila. No co, chutná ti? Moc dobrá. Vy to teď máš tu šťávu dokonce na obličeji. To není problém. Zbavím se jí snadno i do duše. No, já mi jenom jednu plechovku koli. A já jich mám víc. Koukej si, kolik jich mám, Mila. Jo, podívejte. Mám celou věž plechové koli. Ale stejně piju první já. Ale aspoň něčem mám štěstí. Kola vždycky chutná báječně. A ještě žaludek se po ní vždycky doskecá. Přišel jsem na skvělý nápad, jak vypít všechny plechovky koli najednou. Otevřu je, pak si vezmu speciální brčko a vychutnám se je naplno. To byl dobrý nápad. Ta kola je se jen tak dobrá. Ježiši, někdo se chce dostat ven. Teda, to byl mocný krkanec. A co jste čekali, jsem přeci kluk? A mě Pepsi chutná víc. A dostala jsem jednu plechovku, skvělý. Proč si to udělala, teďka všechno spadne. No a co? Jinak padají. Aspoň se teďka nemusím dostat na vrchol. Sadíme se, že vypiju všechny plechovky koli najednou. Dělej, držíme ti palce. Hej, jenom na nás neházej ty prázdný. Jo, no, jsou to plechovky. A docela to blbý, když si dostaneš do obličeje. Promiňte, ale nemůžu toho nechat. Milo, co se ti stalo? Viděl jsi svoje psycho? Jo, to ta plynatost. A zachraň se, kdo můžeš. Tohle je nebezpečná situace. No teda. Milo, už žádná kola. Máš to dnes zakázaný. Já už ani žádnou nechci. Víc se do mě nedostane.